Pan Odvárka je tady, tak je to dobrý. A teď se podíváme. Česko láká špičkové finančníky z Londýna, třeba i na vstupné do zoo zdarma. Představa, že špičkový finančník půjde do Prahy díky tomu, že bude mít vstup do zoo zdarma a celý den bude moct čumět na zebry. To si může myslet jenom někdo tady, ale někdo zvláštní. Tady máte, to je ono, to jsou ty registry. Josef Šenfel z KSČM říká, když v registru nejsou soukromé podniky, tak proč tam mají být státní? No, protože jsou zdaní ty chytráku. A Jan Klán, koho zajímají smlouvy z registru smluv? Mě, Kláne. A Šenfelde, to je jako otázka. Dál. Tohle jaký dobrý. Lidé v Česku znovu trápí smog. Docela zvláštní česká formulace na českou televizi. A tady je dobrá poznámka. Chudák smog a to se tak poslední týdny snažil. Tohle je taky dobrý. Soukromý pozemek, nesmí tam auta, motorky ani prasata. Ale prasata jenom, ne lidský. Zde může být vaše reklama, k tomu takovej místní dodatek, ale není, kurva, není. Tady máte novou perníkovou chaloupku, tady dva fešáci, Sobotka s Kalouskem. Podívej, tamhle se zeptáme na cestu. A tady sedí Babiš jako ježibaba. To budeme mít pro děti. Tak, to by bylo všechno.